Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního podvečerního vysílání. Mé jméno Sueneé a dneska tady mám hosta z daleké země, který se skrývá na druhém konci Zoomu. Ahoj, Valery, vítej. Ahoj, my friend. Nice to see you all. Nice to see you again. A skrytý hlas v pozadí, Marty. Ahoj, Marty, slyšíme se? Ahoj, všechny zdravím. A já jsem velmi rád, že jsi na nás udělal čas. I'm really happy, Valery, that you create some time for us. A dohodli jsme se, že máš pro nás dvě zajímavá témata. We agreed to cover two interesting topics tonight. První téma se týká Egypta a druhé téma se týká taky vlastně Egypta. The first topic is related to Egypt and the second one, in fact, is related to Egypt too. Yes. A poprosím tě, abys nám to představil blíže, abys nám řekl o tom víc. So can I invite you to share some more details with us now? So, first of all, I'd like to share with you the last results of investigations of ancient Egyptian legacy. A nejprve bych se s vámi rád podělil o poslední výsledky výzkumu týkajících se egyptského odkazu. And I'm going to talk at the beginning about ankh. A na začátku budu mluvit o symbolu ankh. Because ankh, this is the most disputable symbol of ancient Egypt, and this symbol is disputed between Egyptologists and those who is talking about religion. A tento symbol vyvolává nejvíc sporů jak mezi egyptology, tak také těmi, kteří se zabývají náboženstvím. I think a lot of like esoterics, mystics, and other people all over the world, they are talking about ankh. Já myslím, že všichni lidé, kteří se zabývají mystikou nebo exoterismem, tak všichni mluví o ankhu. Yeah. Our world is full of mysteries. Náš svět je plný záhad. But among these mysteries, there are most important, those mysteries which can change the world. A mezi všemi těmi záhadami jsou některá mystéria, která skutečně můžou změnit svět. And the mystery of ankh, it has a special status. A mysterium týkající se ankhu má speciální status. And I'm sure that beside the ones of Horus and the pyramid, ankh will play a decisive role in evolution of our mentality, of our sensibility, and our, actually our civilization. Já jsem přesvědčený, že kromě horových hůlek a pyramid, ankh sehraje klíčovou roli v evoluci naší mentality, naší senzitivity a vůbec lidské civilizace. Working with ancient texts, I came to strict conclusion that thousands of years ago, once of Horus, ankh and the pyramids were kind of a triad which played a decisive role in spiritual ascension of ancient Egyptian priests and pharaohs. Studiem starých textů jsem dospěl k závěru, že před mnoha tisíci lety horovy hůlky, pyramidy a ankh tvořili jakousi triádu,
která sehrála klíčovou roli v duchovním vzestupu lidstva. I would tell you even more that this triad, especially ankh, as long as we're talking about ankh, this ankh made the gods, how to say, the gods became gods with the help of wands, ankh and the pyramids. Řeknu vám k tomu něco víc. Jednou ze zajímavých věcí je to, že tato triáda a zejména potom ankh vlastně měly za následek to, že se z bohů stali bozy. For sure, right at the beginning, I'd like to make it clear that we should stop the use of the word gods, because those highly developed civilizations, they were not gods. They were just very highly developed human beings. A na začátku bych rád, abychom přestali používat slovo bohové, protože vlastně my označujeme bohy vysoce vyvinuté civilizace, ale to nebyly jako bohové v božském slova smyslu, byly to lidské bytosti jako my, jenom byly na vysokém stupni vývoje. Because when we are talking about the gods, we are always, let's say, we are misdirected, we are misorientated. We need just to stop to it and say, okay, very highly developed human beings whose abilities were as if there were a gods. A opravdu se hodně stavím za to, aby jsme přestali používat ten výraz bohové, protože to nás svádí na cestí, a abychom místo toho říkali opravdu vysoce vyvinuté lidské bytosti, jejich schopnosti byly božské. So, and among these instruments which gods used to develop themselves, as I already mentioned, ankh played absolutely amazing role. A mezi těmito nástroji, které takzvaní bohové používali a rozvíjeli jim své schopnosti, a jak už jsem zmínil, tak mezi těmito nástroji ankh sehrával velmi důležitou roli. So today I'm going to explain to you what actually the ankh is. A dnes vám vysvětlím, co přesně ankh je. I think you will understand why ankh was the most important symbol in ancient Egypt. A domnívám se, že pak pochopíte, proč ankh byl tím nejdůležitějším symbolem ve starověkém Egyptu. And you will also understand why ankh is so closely connected with gods and these sacred powers mentioned in all ancient Egyptian texts. A také pochopíte, proč a jak ankh úzce souvisí s bohy, s posvátnými schopnostmi a o nichž mluví všechny staroegyptské texty. So when these people, actually, if we call them Anunnaki, which is absolutely correct. So these people, when they came to the earth, they gave to people, to their kids, which they had with the women living on earth. They gave to these kids the very important piece of knowledge which gods collected and developed during thousands of years of their own development. A když Anunnaki, můžeme je tak nazývat, domnívám se, že to je správné označení, když přišli na Zemi a počali tu děti s ženami, které žily na Zemi, tak těmto svým dětem předali
určité vědomosti, které bozi rozvíjeli během tisíců let svého vlastního vývoje. And as a result, those kids of gods, they actually found themselves almost 2 steps before immortality. A díky těmto vědomostem tyto děti bohů se nacházely 2 kroky před nesmrtelností. So, and to explain to you, to start this explanation, what actually ankh is, I will be using, and actually I was using some pictures of ankh, because there are many, many pictures with the god and the ankh and some ancient Egyptian texts explaining what ankh is. Abych vám pomohl udělat si obrázek o tom, co ankh vlastně je, tak používám různá vyobrazení, kterých je spoustu. Je spoustu obrázků ankhu, bohů. Staroegyptské texty jsou toho plné. So, and for example, now I can try to show you my screen, if it's okay, and you will see some pictures with ankh. Teď, jestli můžu, tak se s vámi podělím o svou obrazovku a uvidíte obrázky ankhu. So let's do, I will show you my screen. If you will see it, let me know, okay? Pokusím se sdílet svou obrazovku, tak mi jen dejte vědět, že it works. To vidíte. Je to v pořádku. Okay, great. So there are many, many different pictures. And for example, pictures of like this one, you can encounter in many, many temples in Egypt on many, many walls. So you see, this is the pharaoh. There are gods around him, and they are holding the ankh. Let's say they're trying to put the ankh into the mouth of pharaoh. Podobných obrázků, jako tady vidíte, je spoustu. Vidíme tu uprostřed je postava faraona. Po každé straně má jednoho z bohů a každý z těch bohů drží ankh. A vypadá to, jako kdyby se snažili mu vložit ten ankh do pusy. So, and what ancient Egyptian text says that after this, Pharaoh became ankh. It means he became a man with the same capabilities as the gods. Ve staroegyptských textech se píše, že po této iniciaci se z faraona stal ankh, což znamená člověk s božskými schopnostmi. The text says that Pharaoh started to mentally accept different messages sent by gods. Píše se tam dále, že faraon začal na mentální úrovni přijímat určité informace vysílané bohy. So Pharaoh started to talk as the gods. Ten faraon začal mluvit jako bůh. So Pharaoh became a man, let's say in our understanding, as the contactee who through him and information from gods were given to human beings, to the earth. Můžeme si to představit tak, že se stal jakýmsi poslíčkem nebo prostředníkem, skrz kterého proudily ty informace od bohů a on je potom předával lidem. And what is interesting, text says that Pharaoh became a man who can create a magical stuff. He could do something absolutely, magical. A dále se tam také píše, že z faraona se stal člověk, který dokázal dělat zázraky.
opravdu zázračné věci. And immediately, for me, it was the moment when I asked myself, interesting, but what is the ankh in reality? What stands behind this symbol? A to mě podnítilo k tomu, abych si začal klást otázku, co to ten ankh vlastně ve skutečnosti je. So, and I spent many years of investigation. Strávil jsem mnoho let zkoumáním ankhu. And I came to a very strict conclusion that ankh was a key form factor in architecture of ancient among the ancient Egyptian priests who were building pyramids, temples. I'm talking about any special sacred buildings. A došel jsem k tomu, že ankh byl klíčový prvek v architektuře posvátných staveb starověkého Egypta, ať už to byly pyramidy nebo jakékoliv jiné stavby. So, if you build a temple or home or any other type of the buildings on the foundation with the form of ankh, and this ankh will be built from the proper material, proper orientation, proper geometry, this building will start to have unbelievable, unique energetical capacities. A pokud člověk stavěl ať už chrám nebo svůj domov, tak když jste tu stavbu postavili na půdorysu ve tvaru ankhu, tak ta stavba potom měla opravdu neuvěřitelné schopnosti. So, if you make the foundation of your home in the form of ankh, immediately in some areas of ankh appears very unusual energetical flow or energetical effects, phenomenal energetical effects, which from their side will very deeply will influence very deeply the human being. A pokud jste postavili svůj dům na půdorysu ve tvaru ankhu, speciálního materiálu, tak téměř okamžitě se tam objevil velmi neobvyklý tok energie a fenomenální vliv nebo It's kind of let's say inside of this ankh appears places of power. A je to jako kdyby uvnitř toho ankhu se objevila silná energetická místa. And here I'm giving you some pictures which shows that you see there is wave lines here on this very old picture, or here this like wave lines. This is the symbol which was describing what we call energy. A tady na těch dvou obrázcích, velmi starých obrázcích uprostřed, vidíme takový jako vlastně zvláštní rýhy v kruhu a ty obrázky popisují nebo vyobrazují to, čemu my dnes říkáme energie. So, for example, here you can see that when the foundation is built in the form of ankh, immediately along the parts along this foundation, the energy starts moving, and in the middle you see of the ring, let's call it head of the ankh, appears a place of power, very special place of power.
A na tom obrázku vidíte, že když je ten půdorys ve tvaru ankhu, tak tam okamžitě začne proudit energie velmi specifickým způsobem a uprostřed toho kruhu, můžeme to nazývat hlavou ankhu, vzniká velmi, velmi výjimečné silové místo. So here you can see kind of a very ancient artifacts where there are some ankhs are shown. This piece belonged to what we call the priest school. A tady na tom velmi starém svitku vidíte vyobrazení ankhu a tyto texty patřily škole kněží. Yeah, it's like a school of priests. Mm-hmm. This is artifact from there. And you can see few ankh with a different signs inside of it. A tady vidíte několik různých ankhů a každý z nich má uprostřed toho kruhu jiný symbol. So, and what this symbol are talking about? So, if you create a foundation of your future house in the form of ankh, immediately here appears, as I told you, the place of power. Když byste si vytvořili půdorys základu svého budoucího domu ve tvaru ankhu, tak tam uprostřed toho kruhu okamžitě vznikne velice silné energetické místo. And this ankh, which you can see here, they were found in Egypt. This piece of fabric with the ankhs, it was found in ancient Egypt. Vlevo ty obrázky ankhu na nějakém kousku textilie byly nalezeny ve starověkém Egyptě. So those of you who knows a little bit about ancient Egyptian hieroglyphs and symbols will immediately recognize that this ring with a dot in the middle, this is the hieroglyph or symbol which meant, or it was a symbol of the god Ra. A ti z vás, kteří něco trošku víte o starověkém Egyptě, hieroglyfech a egyptských symbolech, tak rozpoznáte, že tady ten ankh uprostřed, který má uprostřed toho kruhu tečku, tak je hieroglyf reprezentující boha Ra. Yeah, it means this ancient drawing explains that in the middle of the head of ankh appears the energy of the god Ra, the main god of ancient Egyptian tradition. A tento symbol nám říká, že uprostřed toho kruhu vzniká energie, která je energií boha Ra, což byl hlavní bůh starověkého Egypta. On the other hand, I would like to tune you properly and say, it looks like a projection of hypothalamus and hypophyse, like hypothalamic pituitary system of inside of a human head. A abych vás ještě líp naladil na to správné vnímání ankhu, tak bych rád řekl, že to vypadá jako kdyby to byla vlastně obraz šišinky v lidském mozku. Yes. It means that this drawing explains that if you build a foundation, for example, of the temple, of your home, in this form of ankh, in the middle of this ring appears energy stimulating your hypothalamus and hypophyse. It means your third eye is started to be stimulated. A tento obrázek nám říká, že když postavíte
nebo vytvoříte půdorys svého chrámu nebo svého domu ve tvaru ankhu, tak uprostřed toho kruhu vlastně ta energie, která tam vzniká, tak stimuluje vaši šišinku a vlastně posiluje to vaše třetí oko. And it's very easy to prove that this is exactly like this, because there are many other ankhs with the different symbols inside of the rings, and all these symbols are the symbols of God Ra. A je velmi snadné prokázat, že tomu tak je, protože existuje spoustu jiných vyobrazení ankhu, které mají uprostřed jiný obrázek a ten obrázek reprezentuje boha Ra. And for the future, always keep in mind that ankh is built according to the principle of anthropic similarity. A do budoucna bych rád, abyste vždycky měli na paměti, že ankh je vytvořený podle principu. It's a principle of human body. Anthropic, it means anthropologically, it looks like a human body. Na základě vlastně antropologické podobnosti s lidským tělem. You see? Here it is. And you see, here, this is the kind of energetical something about the head. This symbol, the flower coming through 7 and 6 chakra. You see? This is so-called 1,000 leaves lotus. It was in all religions, this lotus was symbolizing the 7th chakra of the human head. Vidíte vlastně to lidské tělo a zatím symbol ankhu. Ta hlava ankhu, tady je jakési pole kolem naší hlavy a nad hlavou té ženy jsou takové lístečky. Vlastně to vychází z její 6. 7. čakry a ve všech dávných tradicích lotus o 1000 lístcích vždycky byl symbolem 7. čakry. And you see here, these suns and scarabæus and snakes, these all are symbols of God Ra. A tam výš vidíme další symboly, například skaraba, a to jsou všechno symboly reprezentující boha Ra. So it means, again, if you build a foundation of your home in the form of ankh, here inside of this area, energy of this area connect your 7th chakra to God Ra. A znovu říkám, že když postavíte dům na půdorysu ve tvaru ankhu, tak ten prostor, který vznikne uprostřed toho kruhu, tak se přímo napojí na vaší 7. čakru a propojí vás s energií boha Ra. And here, we're talking about this symbol. Now this symbol, we have here like another one, but what is important, this symbol in many, many different cultures was the symbol of energy center. Mluvili jsme nejprve o tom ankhu úplně nahoře s tečkou uprostřed. Teď mluvíme tady o tom, co tam má takovou jakousi hvězdičku. A ten ve všech kulturách, tady ten znak reprezentoval energetické centrum. So, the other symbol is like this. Says that the ankh is built according to the principle of cross. Tady ten další typ ankhu říká, že tady ten ankh je vytvořený na základě principu kříže. And if inside of the head of the ankh you will put furniture or kind of the walls of the rooms in the form of Christ, the cross, then in this where you can see the dot here,
where the dots are appears the focal energetical zones. A tento obrázek nám říká, že když budete mít dům na půdorysu tvaru ankhu a například postavíte zdi pokojů v hlavě toho ankhu nebo rozestavíte nábytek ve tvaru kříže, tak tam, kde jsou ty tečky, tak vzniknou fokální energetické zóny. Yes, it will be 4 energetical focal zones inside. Budou tam 4 fokální energetické zóny. It means, for example, if your building stands on the foundation in the form of ankh, inside of here you can put walls like this. You can make 4 rooms, and here inside of each room appears the centers of powers. Takže například, když by váš dům měl tady ten půdorys, tak v tom kruhu, když byste vytvořili 4 pokoje a ty zdi by byly ve tvaru kříže, tak tam, kde jsou ty tečky, uprostřed každé z těch místností vzniknou silná energetická místa. You see, each symbol explains what kind of capacities the ankh can offer us if we use this principle building our homes. A každý z těch obrázků ankhu nám říká, jaké schopnosti, možnosti nám ankh nabízí, když si postavíme dům tady v tom tvaru. Also now, you see, almost on each ankh here, there is a place which looks like a rope, you know, in spiral, rope in spiral. This is, let's say, this is the center of the ankh. A tady, kde teď ukazuju šipkou, to vypadá vlastně pod hlavou toho ankhu, jako kdyby tam byl omotaný nějaký provaz. A tady to místo je středem ankhu. It's an energetical center. Energetické centrum ankhu. It's a kind of a knot. You know, you understand what is a knot. Je to jako takový uzel. Yeah, it's a uzel, right? The same, it's uzel. Energetical knot. Je to energetický uzel. And if you, for example, look on the ankh from the principle of ancient Indian culture, you know Vastu, this ancient Indian architectural school, Vastu, I'm talking about. According to Vastu, this place is called the place of Brahma. It means the place of God. A když se na to podíváme z principu staroindické archeologické školy Vaštu, tak tady to místo, ten energetický uzel, je místem Brámy, místem Boha. Yeah. And this is the reason why you see in ancient Egyptian ankh, in this area, you can see the face of God. A proto tady na tom obrázku vlevo vlastně v místě toho energetického středu vidíme tvář Boha. And then here, if you see my pictures, I'm showing you by mouse that above the head there is the snake. The snake is the symbol of, how to say, very clever mind. This is the symbol of clever mind. A tady v tom místě nad hlavou, kde teď ukazuju šipkou svojí myši, tak vidíme hada a had je symbolem velmi moudrého muže. Above it you see scarabæus. Scarabæ it's the symbol of Ra. A nad tím vidíme obrázek skaraba, který je symbolem boha Ra. And here I'm also showing you Christian cross. Exactly where this uzel, we can see on Christian cross, we can see the body of Jesus Christ. A taky jsem tam vložil křesťanský kříž a vidíte
vlastně tu paralelu, že tam, kde je ten energetický úzel, tak tam se na křesťanském kříži nachází tělo Krista. For example, in this area of your home, it would be good and proper to put, for example, the table for massage or doing some healing practices. An effect from these practices will be unbelievably amazing. A tady v tom místě toho energetického uzlu, pokud by váš dům byl postavený tady v tom tvaru, tak by to bylo místo, kam by bylo fajn dát třeba masážní stůl nebo tam mít terapeutickou místnost a provádět tam léčení, protože ty účinky by tam byly naprosto fenomenální. Yeah. So now a few words about phenomenons of ankh. A teď pár slov k fenoménům týkajícím se ankhu. So, if you go inside of the ring, inside of the head of ankh, když vstoupíte do kruhu nebo do toho prostoru hlavy ankhu, and now attention, ankh starts to clean your body from any negative energies of different natures. Teď opravdu dávajte velký pozor, co přijde. Když do toho kruhu vstoupíte, tak ankh začne očišťovat vaše tělo od jakýchkoliv negativních energií, vlivů všech možných druhů. Yeah, it's important. A negative energy of different nature. Je opravdu důležité, že to jsou negativní energie různých druhů. And this is the reason why ankh was the sacred symbols of the god, because ankh makes our body clean. A z tohoto důvodu byl ankh posvátným symbolem, protože opravdu purifikuje, očišťuje naše tělo. And when we have been talking about this triad, sacred triad of ancient Egypt, the wands of Horus, then the ankh and the pyramid, then the wands of Horus has, first of all, stimulating effect and anti-cancer effect. A když jsme mluvili o té triádě, kterou tvoří ankh, pyramidy a horovy hůlky, tak horové hůlky mají stimulační efekt a také protirakovinový. Wait a second, wait a moment. Malý moment, prosím. Tak musím říct, že tohle mě velmi zaujalo, jak to Valery uchopil, že ankh symbol je až takhle důležitý, takže za to děkuji. Sorry, I'm back. Yeah, I'm back. Sorry. Skvěle. Tak už jsem zpátky. So again, the wands of Horus, they have a lot of effects, synchronizing, but most important, they are stimulating, synchronizing, and keeping your body from cancer. Že ještě znovu se vrátím k těm horovým hůlkám. Jejich účinek je synchronizační, stimulační a taky ten protirakovinový. And now attention. Number 2, ankh. Ankh is cleaning your body from negative energies. A teď opravdu velký pozor. Ankh očišťuje naše tělo od negativních energií. And then when you go into the pyramid, then pyramid is connecting you to the God, to the highest yourself, the highest, actually, let's say, it connects you to the universe. A potom, když vstoupíte do pyramidy, tak vás ankh propojuje s vesmírem, s vaším božským já. Because there is
one very important idea which have been lost by all esoteric school all over the world. Je tam totiž jeden důležitý fakt, který všem ezoterickým školám unikl. During our practices in different schools, during our meditations, we want somehow to get contact to the God, to the highest being. A během všech našich ezoterických praktik, během meditace a podobně, se chceme propojit s Bohem. But we do not understand that if we want to connect us to the highest being, our body must be clean from negative energies. Ale nerozumíme tomu, že pokud se chceme propojit s tou nejvyšší bytostí, tak naše tělo musí být očištěné od negativních energií. We have been thinking all the time that, for example, if we go as we are inside of the pyramid, then pyramid will connect us to the God, but this is mistake. A vždycky jsme si mysleli, že když například vejdeme do pyramidy prostě tak, jak jsme, tak nás ta energie propojí s Bohem, ale to je chyba. Because God is the living creature. A protože Bůh je živá bytost. And God also, like we are, has what we call immune system. A Bůh stejně jako my máme to, čemu říkáme imunitní systém. I tell you even more, God has 11 energetical membranes belonging to immune system of the God. Bůh má 11 energetických membrán ve svém imunitním systému. And if your body is not clean, you will never ever get contact directly to the God. A pokud vaše tělo není očištěné, tak se vám nikdy nepodaří navázat přímé spojení s Bohem. The wands of Horus do not clean the body from the negative energies. It helps. It creates the situation to clean, to keep yourself from cancer. But wands and pyramids are not cleaning. But the ankh is cleaning. Horovy hůlky nemají tady tu očišťovací schopnost. Vytvářejí ve vašem těle optimální prostředí, aby se u vás nerozvinula rakovina, to ano, ale ani pyramidy, ani horovy hůlky nemají očišťovací schopnosti. To má právě ankh. This is the reason why these three elements have been the sacred triad. And again, the wands are stimulating, the wands are synchronizing, the wands are healing and keeping you away from cancer. Then we go into ankh and cleaning our energetical system from negative energies of all planes. Právě proto tady ty tři věci, pyramidy, horovy hůlky a ankh, tvořily tu posvátnou triádu. Protože horovy hůlky, jak již jsem říkal, mají synchronizační, stimulační, léčivé schopnosti, vytvářejí vlastně nás, jakoby připravují na tu očistu, potom se očistíme ankhem a teprve potom můžeme vstoupit do pyramid. Yes, and then pyramid will connect you directly, no problem. A když tady ten postup dodržíme, tak pak nás pyramidy bez problémů propojí s Bohem. So this knowledge, thousands of years ago, helped gods to become the gods. A tady ty vědomosti před tisíci a tisíci lety pomohly bohům stát se bohy.
And if we will use this knowledge today, then we can help ourselves, our kids, to become like gods. A když tyhle vědomosti aplikujeme my dnes, tak můžeme pomoct svým dětem, aby se stali aby byli jako bohové, aby se stali božskými bytostmi. And then, if you go to ancient Egyptian texts or any books and you will read about capacities of the ankh, then you will see that ankh is giving a lot of powers to human being. A když se ponoříte do studia staroegyptských textů, tak sami uvidíte, že ankh nám dává opravdu úžasné schopnosti. But important idea is that we must use ankh not as the symbol having on our neck. No, it should be foundation of our buildings. A opravdu důležitý je, aby jsme nepoužívali ankh jako symbol, který si dáme jako přívěšek na krk, ale aby to byl opravdu ten půdorys našeho domova. So, I think that in the nearest maybe couple of weeks I will try to translate the main texts into Czech language. Then you can read it using, and having all pure, clear understanding of what I was actually working more than 30 years. A v příštích pár týdnech se pokusím, aby ten hlavní text týkající se ankhu byl přeložen do češtiny a pak pochopíte, o čem už takových 30 let mluvím. And interesting is that also, for example, this picture, now you can see it, it says that ankh, the foundation of ankh, you see here, stimulates our Ra, this 7th and 6th chakra, and then it gives the energy to Jed. But Jed, this is the symbol of human spine, you see? It means that ankh is healing the spine and gives to spine a sacred capabilities. A na tom obrázku, který byl před chvilkou nahoře, červený, tak vidíte, že ankh, vlastně ta hlava ankhu stimuluje naší 6., 7. čakru, propojuje nás s energií boha Ra a to potom vysílá energii dolů do těla. Ty vlastně příčky, jet, jsou symbolem lidské páteře. Ta energie léčí lidskou páteř a energizuje ji. Because the spine of a human being, this is not only the center of symmetry, energetical center of the human being, not only. This is our energetical antenna which connects us to the God. A lidská páteř není jenom nervovým kanálem, ale je to vlastně anténa, která nás propojuje s Bohem. And you see these two symbols which are called was in the hands. It means that if you are living inside of ankh, it gives you the power of the gods, because this was is the symbol of the power of the God. A na tom obrázku vlevo vidíte ty dva symboly z každé strany, těm se říká was. A říká nám to, že když žijete v domě ve tvaru ankhu, tak vám to dává schopnosti Boha, protože was reprezentují Boha. Also interesting that you see some very ancient temples, they also have been using the part of ankh in their constructions. A tady vidíte, že některé velmi staré stavby používaly části tvaru ankh ve své konstrukci. And always, for example, I know that in our churches, in Slovenian churches here,
that was always the place of how to say it? Altar. Yes, right. Place of altar. A já vím, že například v našich slovanských kostelech vždycky tady to místo s tím oblým tvarem bylo místo, kam se umísťoval oltář. Yeah. But important is that the temple must be standing on the ankh, not the piece of ankh. It would be full ankh, but in any way. A důležité je, aby ten chrám nebo ta stavba byla na půdorysu plného ankhu, nejenom nějaké části. Now you see, this is the temple of Tlaloca, Mayan temple. You see, there are pyramids, and before the pyramids, you can see ankh. It was used as the swimming pool to clean the body from negative energies before they were coming onto the pyramids. A tady vidíme pyramidy z majské kultury v místě Tlaloca a před těmi pyramidami stojí ankh a tam byl takový očistný bazének, který lidi očistil předtím, než vstoupili do pyramid. Also, in ancient Egypt, ankh was called Ben Ben, the temple of Ben Ben. Ben Ben, it's the symbol of energy vortex, energy beam coming from the outside, from the ankh up into the sky, and what is important, energy with the power stimulating creative capacities. Tady vidíme další obrázek ankhu a tam vlastně ten ankh, ta hlava reprezentuje energetický vortex, energie, která přichází z nebe a stimuluje naše tvořivé schopnosti. Yeah, tворческий. And it was called Ben Ben in Egypt. Ben Ben. A ve starověkém Egyptě se říkalo Ben Ben. Yeah, interesting. It's very interesting. And this, you see, Ben Ben. You see, Ben. This is B and N. And symbol says this like a sinusoid. This is the symbol of energy, but the leg says goes. It means energy goes. Energy goes. So inside of the ankh, energy goes. It's A tady ten hieroglyf nám vlastně tam ukazuje takové dvě nohy, jako ten Ben Ben, a ta harmonika pod tím, ta sinusoida, vlastně nám ukazuje proudění energie, takže nám to říká, že se tam hýbe energie, že tam tudy prochází energie. And so just in general, and very, very shortly, I have explained to you what actually the ankh is. Dal jsem vám teď takový hodně všeobecný, zevrubný popis toho, co vlastně ankh je. And here you can see one of my projects. Here you can see the swimming pool inside of the pyramid and inside of the ankh. Tady na tom obrázku vidíte jeden z mých projektů. Tam dole to je takový bazének uprostřed pyramidy, uprostřed stavby ve tvaru ankhu. You see, this is the general idea. How it must be done. And just imagine what kind of a power and energetical capacities this water inside of this basin will be. It will be something absolutely amazing. Tady to je vlastně ta správná konstrukce, tak jak je potřeba, aby to vypadalo. A jen si představte tu ohromnou sílu a ty energetické schopnosti, který voda uprostřed toho ankhu dává. Yeah. So it's different projections, so you could see from the different sides what is the idea of such a wonderful basin in the pyramid and inside of the ankh. Tady zase trošičku jiný úhel
v té digitalizaci a dokážete si vytvořit představu, jak vlastně správně použít a jak se dá využít ankh. So, and also here I made kind of a video about this project, but then I will give you a link and you will be able to see the video of such project. But I'd like to tell you, this is one of the piece for our future complex in Tomsk. We're going to use this in Tomsk also. Tady dokonce mám video, kde je daleko víc informací, ale tím se teď nebudeme zabývat. Pošlu vám link a můžete to video shlédnout. A jenom chci říct, že tohle je jeden z projektů, jeden z kousíčků té mozaiky našeho komplexu v Tomsku a budeme tam určitě tenhle symbol používat. So this year I have been mostly working about I was finishing this project in connection with ankh, and also we have been building in Tomsk our own private airport for small aviation. Tento rok jsem se zabýval zejména dokončováním tohohle projektu v souvislosti s ankhem a v souvislosti s naším komplexem v Tomsku, kde jsme také tento rok zabývali stavbou soukromého letiště pro malá letadla. Yeah. So in general, very, very shortly, I gave you idea about the ankh and what actually we are going to do with ankh in Tomsk. So we're going to use it as the special meditation center and retreat center and the basin. Tak jsem vám teď poskytl základní všeobecné informace o tom, co je ankh a jak ho budeme používat v Tomsku, kde vlastně ta stavba ve tvaru ankhu bude sloužit jako meditační retreatové centrum a také jako základna. So and if you have any questions about it, just ask, because in general I have finished what I was going to tell you about my last projects and what I was doing within the last few months. Tohle je oficiálně všechno, co jsem s váma dneska chtěl sdílet ohledně ankhu a také toho, co jsem v posledních měsících dělal. Takže jestli teď máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Tak, otázky, spousta otázek, Valery, máme pro tebe. We have many questions. Yeah, okay, so I'm here. And dobrá. I am going to talk. Jasně. Maybe možná můžeš jenom, než začnu číst konkrétní dotazy, říct, co se změnilo od toho našeho posledního povídání. Vím, že jsi právě mluvil o tom letišti a o tom, že plánujete tam stavět, myslím, že nějaký vodní koridor, nějak propojovat vlastně ty pyramidy. Tak jestli máš třeba nějaký fotky, obrázky, co se od jara změnilo. Just before we proceed to the questions, can you just briefly update us what else you've been doing in Tomsk? Because I know that when we talked a few months ago, you mentioned something about the airport, but also about some water corridor, like interconnecting pyramids or something like that. We have been working over energetical system, because I mentioned that beside those buildings, those elements which you can see on top of the earth, there is very important energetical system under the pyramids, under the ground. Pracovali jsme na energetickém systému toho komplexu a kromě těch staveb, které vidíte nad zemí, tak je tam také velmi důležitý podzemní energetický systém. So we have been working over this underground energetical system, just making kind of a, let's say, connection, because there are many blocks there, and they were separate blocks,
and now we have been putting these blocks together. Takže by se dalo říct, že jsme ty jednotlivé nadzemní stavby propojovali energeticky podzemním energetickým systémem. So this is the most, because when we have been working, we are not still planning to show on pictures worldwide what it is, but in sometimes when everything have been finished, then we will show you some pictures of actually what we have been doing, what is the energy blocks and system, and how it was looking separately, and then what it looks like and how it looks like when it all put together or connected together. V tuhle chvíli ještě nejsme připraveni pustit do světa obrazový materiál, jak to všechno vypadá, ale až to bude hotový, tak se podělíme o to, jak to vypadalo předtím, když to byly ty jednotlivé bloky a jak to vypadá teď a jak to funguje, ty energetické bloky a ten propojovací energetický systém. Skvělý. Tak našel jsem tady mezi tím nějaký dotazy. Jedna se týká Enkiho a vlastně Anunnaki obecně. A tady se ptá Veronika, říká se, že se vrátí Enki a má prý aktivovat naše originální DNA. Okay, so we have a question related to Enki. A lady says that apparently Enki is supposed to come back and activate our original DNA. It's going to be a little bit different. It's going to be a little bit different. Bude to trošku jinak. So, because even the name of Enki, it's not the name. Takže už jenom to jméno Enki, to vlastně není jméno. Because Enki, it means the energy of the earth. Enki vlastně znamená energie země. Enki, what we can call now as the spirit of the earth. A to, čemu dnes můžeme říkat duch země. Working with ancient Egyptian and ancient Sumerian texts, I came to a conclusion, a very strict conclusion, that there are many misunderstandings in ancient Sumerian texts. Velmi podrobným studiem staroegyptských a sumerských textů jsem došel k tomu, že tam je hodně nedorozumění. I am writing a book, big book about it. A píšu o tom velkou knihu. And I promise that I will prove 100% prove what I'm talking about. A slibuju, že 100% prokážu, o čem mluvím. And then you will understand what is the actual way, effective way for self-development. A pak pochopíte, co je skutečně efektivní způsob seberozvoje. Because your DNA, everything with your DNA mostly is okay. Protože z velké části vaše DNA je úplně v pořádku. But your DNA, like your hormonal system, is developing with the help of a certain programs pre-installed in your DNA. A vaše DNA, stejně jako váš hormonální systém, se vyvíjí pomocí určitých do nás předem vložených programů. Yeah, and these capacities of your DNA will be switched on when you are coming along the way of development, when you're coming from one level to a higher level, then to the next level, and each level will be switching on a certain hormones in your blood. Your blood capacities, your blood composition will be bit changed, and this will affect
your DNA and other stuff, and then only then you will understand what actually stands behind what people calls, switching on DNA or activating of DNA. This will happen naturally. But what you should do is coming along your way of development in a proper direction. Tak jak budete postupovat ve svém duchovním vývoji, pokud to budete dělat tím správným způsobem, tak zcela přirozeně, bez jakékoliv iniciace nebo aktivace, tak jak budete se posouvat z jedné úrovně svého vývoje na druhou, tak se ve vaší DNA budou aktivovat určité schopnosti, začnou se do vaší krve vylučovat určité hormony, začne se měnit složení vaší krve a tak dále. Ale bude se to dít zcela přirozeně, pokud budete tou cestou tím správným způsobem. Yeah, and sure, ankh will help a decisive role in this process. Ankh rozhodně bude hrát zásadní roli v tomto procesu. But ankh is not the God which will come from the other planet. Ale ankh ne jako Bůh, který přijde z nějaké jiné planety. Ankh, this is the spirit of the earth. This is the energy of the earth. Ankh je duch energie země. And this energy will for sure play a decisive role in development and, like say, in switching of some processes connected with your DNA. A tato energie rozhodně bude hrát zásadní roli v procesech aktivace nebo spuštění určitých energií ve vaší DNA. Yeah. Let's go to another question. No, pojďme přejít k další otázce. Jasně, tadyhle poznámka k tvému projektu. Ty kráso, postavím dům jako ankh a spát budu uprostřed. Jdu hned do toho. So there is a comment related to your lecture regarding ankh. Oh my God, that's amazing. I'm going to build a house on the foundation of ankh and I'm going to sleep in the middle. Yes, great. And kids, the kids' room must be in the head of the ankh. A dětský pokojíček určitě musí být v hlavě ankhu. And then your kids will be like gods. Believe me, they will be like this. Pak budete mít doma malý bohy. Nádhera. Z jakého materiálu by měl být základ ankhu, jestliže, a předpokládám, že je myšleno jako stavby, White quartz. Takže Valery už odpovídá i bez překladu. Valery už umí česky. Rozumí česky. Takže z bílého křišťálu nebo křemene. Jo, já to teda dočtu celý. Jestli je teda důležitá ještě orientace, to bychom mohli říct, na světové strany. A poslední, jestli hraje nějakou roli, podloží základ ankhu. To znamená to, co je ještě pod tím základem, z kterého je to vyrobený. So the question continues. When you're building house like this, is it important, like what material is underneath the foundation? And also how the house is oriented in the directions. Is that important? On one hand, yes, it's important how it's oriented. Na jednu stranu, jo, je to důležitý. Really important. And it should be proper material. I told you, white quartz. Proper orientation and proper geometry. Takže je to hodně důležitý, určitě řádná orientace a pořádní materiály a ten základní materiál by měl být It means geometry, this is like a golden section and proportions. A důležitá je posvátná geometrie. Mm-hmm. Posvátná geometrie. Posvátná geometrie, ano. Yeah. Znáš příběh o evenkách? Evenk story? Do you know that story?
Which one? Evenkové. Tady je totiž otázka. You mean Alanho? Because there are many event stories, but one with which I was working, it's called Alanho. OK, já přečtu celý dotaz a jenom jsem chtěl vědět, jestli vůbec se chytneme jako kontextem. Nemá nějakou spojitost, myšleno asi ankh, a i s pověstí Evenkov o sestoupení boha Ohna Ogdy? Agdy. Tvar anku celkom připomíná tě, že železné teplo produkuje zvonové útvary pod zemou. Ono je to ve slovenčině, takže pardon, trošku to komolím. Můžu já taky vidět tu otázku napsanou? Jak to udělám? To by si musel otevřít ten chat, který normálně je samozřejmě na tom. Tak jestli se so I'll try to paraphrase the question, as I may not remember all the details. So the question was if there is any connection between ankh and the descension of God. What was the name of the god? Ona Ogdy, maybe? Agdi, no any connection. Takže žádný spojení tam není. Takže je žádný spojení. OK, tak pojďme dál. Ogdi, I tell you, Ogdi, according to Evenkers and Yakutian stories, is exactly what we call Terminator. Takže podle jakutských a ještě nějakých příběhů, tady ten bůh je to, čemu říkáme Terminátor. Terminator, this is the missile which was used to destroy meteorite and asteroids which are carrying dangerous bacteria. Takže je to střela, která byla použitá ke zničení asteroidů a meteoritů, které v sobě měly nebezpečné bakterie. Yeah, right. To je to myšlený ten obranný systém Země, který vlastně sestřeluje meteority a konec konců je to vlastně to jedno z témat, který, oni to ještě nečetli, je vlastně v knížce Poselství Bohu, které tady už několik let dáváme dohromady. So you mean as the same technology that's part of the defense mechanism of the it's Earth? exactly. Yes, exactly. Because this defense system is using missiles, like snarad, to destroy. And this snarad, this missile, is called, according to ancient texts, the god Agdi. Takže tady to zařízení toho obranného systému Země používá druh střel k vlastně zničení těch nebezpečných těles a podle těch starých textů je to vlastně ta střela je ten bůh Agdi. Tady se Beatrice ptá, jestli ankh vyskládaný na zemi z křemencových kameňů, podobně jako indiánské meditačné wheels, medicine wheels, medicine wheel. Může to energeticky fungovat? Jak se postaví člověk do středu hlavy ankhu? So the question is, if you use like small white cords and assemble them on the floor in the shape of ankh, and you stand in the middle, like can that be helpful if you use it as the shamanic medicine wheel? Yeah, on one, if you do it a lot of white sand, and you do it something like this. Little bit, it will be working little bit. But you understand, we must not go along the compromises. If you want to have a real result, you need to build a real ankh, like real material. Takže jo, když použijete bílý písek, tak trošku nějaké efekty to bude mít, ale pokud chceme pracovat s ankhem, tak bychom se opravdu neměli vydávat cestou kompromisu, ale udělat to pořádně z pořádných materiálů.
Jedna otázka za mě. Ty jsi tam ukazoval v prezentaci jeden případ u nějakých majských staveb, kdy postavili vlastně nějaký oltář ve tvaru ankh. Bazének. Existuje nějaká stavba, jako původní stavba, která by jako explicitně jako vyjadřovala ten ankh, že aspoň teda půdorys by se zachoval? My question, Sueneé says, related to the Mayan pyramids with the cleansing pool in the shape of ankh that you showed us. Sueneé is asking if there has ever been like any ancient structure, temple, building built on the foundation of ankh that has been preserved until today? No, mostly destroyed. Because většinou jsou zničený ty stavby. Určitě jich bylo spousty, ale nedochovaly se. Yeah, we have only just like this, because this is a very powerful tool. Je to skutečně velmi mocný nástroj. Yeah, and it was a period, very long period in the history of our civilization when the knowledge like this and the instruments like this have been destroyed. A během historie lidské civilizace bylo poměrně dlouhé období, kdy stavby a symboly tohoto typu byly ničeny. Super. Tady se ptá Zdeněk, předpokládám, že znáš práci Michaela Tellingera. On hodně se zabýval otázkami takových těch kamenných kruhů, které jsou v Africe. A Zdeněk se ptá, jestli tam není nějaká podobnost, protože ty kruhy jsou, zase Michael říká, hele, oni jsou vyladěný na nějaký frekvence a nějakým způsobem se s tím dál pracovalo. A vlastně ten ankh, o kterém se tady celou dobu bavíme, tak to je taky vlastně jako nějaký jakoby ladící nástroj. So the question from Zdeněk is related to Michael Tellinger's work, which you're probably familiar with. Yes. He's researching the stone circles in Africa, and he's also saying that there are like some tuning instruments that are fine-tuning our energy. So are there any similarities between those stone circles and ankh? Yes and no. Because the stone cycles which were actually you can see or you can find in South Africa, they played the role, if they were built properly, when the walls have been not only the stones, also covered with cement and played the role like a stone mirrors, then these cycles were playing the role of concentrators and reflectors of the earth's energy and key energy in the middle of such ring. Takže ano a ne. Odpověď na otázku. Ty kamenné kruhy v Jižní Africe, pokud byly postavené pořádně, nejenom jakoby ty kruhy na zemi, ale i stěny a omítnuté specifickým způsobem, tak potom vlastně plnily roli takových kamenných zrcadel, které koncentrovaly a odrážely energii. Mm-hmm. Energy and key, energy of the earth in the center of the ring. Energii země ve středu toho kruhu. A teď tady jeden dotaz v angličtině, tak to zkusím přečíst. Je tady: How do you use the BGA lens to connect to the Akashi records? I'm sleeping with Bia each night, and it helps me a lot to understand what stands behind ancient Egyptian symbols. Yeah, it helps a lot, really a lot. I'm seeing the pictures, and that's it. Oh, I know what it is about. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak tady ta otázka týkala typu horových hůlek BI a otázka zněla, jak nám pomáhají
se napojit na akášické záznamy a Valery říká, že s nima každý den spí a že mu velmi, velmi pomáhají rozkódovat staroegyptské záznamy, vlastně mu přicházejí obrazy, které vidí a chodí mu informace. I am giving you my very the most secret because Teď tady s váma sdílím svoje největší tajemství. Yeah, Bia is helping me a lot, really a lot. At least last 2 years, Bia played a decisive role in all my discoveries. Opravdu mi pomáhají velmi, velmi. Minimálně v posledních 2 letech hrály tyhle hulky klíčovou roli ve všech mých objevech. Mm-hmm. Všech mých objevech, right. Tak ještě chvíli a můžeme se bavit česky, no. Když já jsem se nenaučil rusky, tak tebe naučíme česky. Tak jo, tak přátelé, máte ještě nějaké dotazy? Poslední šance a příležitosti. Last chance for our viewers to ask. Já si tady celou dobu hraju s Ankhem, který tady mám pověšený ve studiu. Jak jsem kdysi dostal jako dárek. Right. V podstatě... Pardon, povídej. The whole time I've been playing with this pendant that's hanging in my studio. I got it as a gift some time ago. Your next studio must be in the head of the ankh. Yes! Příští studio musí být v hlavě ankhu. Tak to postavíme u tebe, že jo? So we're gonna build that on your grounds. Okay. Okay, agreed. Let's do it. Hands on. Ruku na to. Skvělý nápad, jdeme do toho. Skvěle. Vím, že jsi říkal, že člověk nemá dělat kompromisy a že lépe to postavit. Přesto po vzoru magických hulek je přece jenom doporučil bys třeba nějaký symbol jako zářič právě ve tvaru ankhu z nějakého materiálu? Aspoň trošku, že by to tady jako osvítilo. I know you said not to go down the road of compromises. Mm-hmm. But if we get some inspiration from the Wands of Horus, is there like any material or anything apart from like the proper structure in the shape of ankh that we can use just a little bit to purify, energize, or illuminate the space? No. It should be no compromises. It should be like this. Prostě žádný kompromisy. Buď tak, anebo vůbec. Next time I'll give you some ideas. There are some, but not today. A little bit. Next time I'll give you some ideas. Takže jo, jako nějaký možnosti jsou, ale dneska to necháme. Podělím se o ně s vámi příště. Yeah, there were actually few systems to cut off the negative energies of the surrounding, of the place where we are. There are some technologies how to do it. And next time I'll maybe give you a few minutes explanation or presentation about it. Existují určité technologie, které se používaly k tomu, aby jsme odsekli negativní vliv svého prostředí. A možná příště dělám několika minutovou prezentaci o těchto technologiích. Well, if seriously, yes, we can clean our rooms from negative energies. There are some technologies. Jsou nějaké technologie, které nám například můžou opravdu pomoct očistit svůj prostor, svou místnost, kde se nacházíme. It will not be so easy, but it is possible to do. Není to tak snadný, ale dá se to. I think we will talk next time. Jo, myslím, že to je dobrý téma na příště.
Tak jo, takže skvělý, jak už to necháme na příště zase dotazy. Přátelé, otázky, když tak pište do komentářů pod video a až se příště s Valery spojíme, tak se k tomu můžeme tématu vrátit. Tak já chci moc poděkovat. So big thank you to you, Valery. Let's call it a day. And if there are any more questions, the viewers are encouraged to write them underneath the video, and we will pass them on next time. Okay, my friend. Thank you. Thank you. Yeah. Poprosím Valeryho, aby ještě chviličku zůstal po konci vysílání. Rád bych se něco zeptal soukromně. Valery, if you can please hang on for a few minutes, when I would like to speak to you. Okay. Tak, přátelé, já se s vámi rozloučím. Ještě jednou loučím se tady mávám Valerymu. Ahoj, ahoj. Ahoj, loučím se s Marty, děkuji za překlad, že nám pomohla. Ráda se děje. Že nám pomohla, aby jsme si navzájem rozuměli a už se tady učíme i češtinu, tak to je skvělý. Pokud se vám dnešní vysílání líbilo, prosím dejte tlačítko odebírat, palec nahoru, napište nám do komentářů, co vás třeba nejvíc na tomhle tématu zaujalo a co byste se třeba chtěli Valeryho zeptat, nebo po čem byste chtěli, aby příště vyprávěl. My se s Valerym domluvíme na nějakém dalším vysílání určitě a já se budu brzo těšit na viděnou a naslyšenou. Mějte se moc krásně. Ahoj. Třeba na té konferenci. Ahoj. Yeah. Ahoj. Díky, že sledujete náš kanál Sueneé Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Sueneé Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.sueneé.cz.